Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa a je mi srdečnou ctí, že vás můžu přivítat u tohoto videa, což bude oznámení největší soutěže tohoto roku na CZSK YouTube, zároveň to bude soutěž k příležitosti mých 6000 odběratelů na YouTube a rozhodl jsem se, že jsem fakt už hodně, hodně dlouho žádnou soutěž nedělal a nastal čas to změnit. Já jsem tu soutěž líkoval už včera na streamu, ale pro ty, co jste nebyli včera na streamu, s tím, že vás tu bude asi taková většina, tak tady dělám tohleto video s tím, že od teď, teďka, od té chvíle, co jsem vydal, kdy vyšlo tady to video, tak je soutěž zahájena a v tomto tom krátkém informačním videu si povíme, o co vlastně půjde. A takže rozhodně, rozhodně si to pořádně velmi pozorně poslechněte. Uh, soutěž, nesnázev Contest Klikačů, a jak už asi název napovídá, tak uh, bude to soutěž zaměřená na Dead Stars, 215 B183, a bude to soutěž o největší damage a nejlepší ránu, lomeno situaci, uh, samozřejmě s nejlepším tankem ve hře. Uh, takže, jestli jste dostatečně dobří klikači, tak uh, rozhodně, rozhodně se můžete zapojit. Konání píletí soutěže. Je od dneška, to znamená od soboty, od 6.3., od času vydání tohoto videa, takže v moment, kdy na YouTube tohleto video bude jako veřejný tak od teď se počítají všechny bitvy do soboty, do 27.3. do 16. do odpoledne. Pak v tu sobotu, to 27. uděláme v podvečerních hodinách stream, vel, velký stream, jubilejní. Na kterým, na kterým, vyhlásíme soutěž a budete, si, budete, se moci na vlastně o vítězi budete moci o rozhodnout i vy v chatu, takže rozhodně doporučuji být na tom streamu. Zasílání materiálu bude, to, to, si tady, když tak to videjko pozastavte a přečtěte, to tady nebudu asi úplně, úplně všechno, vše, všechno číst sepězal jsem ty pravidla docela dlouho, takže takže by tam mělo být všechno úplně jasně uh, pochopitelný z toho. Uh, podmínky pro účastní v soutěži, to je nutno podotknout tady to, musíte mít follow na mém Xero Instagramu, musíte být na Xero komunitním Discordu, odkazy jsou v popisu videa, a musíte mít v garáži samozřejmě Deadstaru. Dead asi nebudete moc se zúčastnit v soutěži z Staru bez, bez Deadstaru. Nesplnění byť i jedné podmínky může výst k tomu, že kdybyste náhodou vaše bitva nebo vaše rána situace byla výherní, já si budu samozřejmě kontrolovat, zdali uh, hráči plní nebo soutěžící plní všechny požadavky a pokud se to nestane, tak bohužel, bohužel potom dojde k vyloušení za soutěže, případně k zamítnutí uznání vítězství. Budou celkem dvě kategorie soutěže a teďka je potřeba pozorně poslouchat. První kategorie bude o největší damage, Uh, počítá se replay plus screenshot s největším damagem, uh, hráč může poslat výbitev, uh, když prostě třeba příklad pošlete mi 7000 damage, replay, pak zahrajete 8000, můžete poslat těch 8000, bude se vám automaticky počítat ten, ten nejlepší. Budete teda mít tři týdny na to, 3 týdny na to, uh, zahrát co nejlepší bytu damageově s Death starou a poslat mi to bude první kategorie. Druhá kategorie je nejlepší rána situace. A to je v podstatě cokoliv, co opravdu hodně zajímavý, nějaký amorek, double kill, něco fakt zajímavého, učil si fakt jako řeknete: Ty kraw! Deadstara, op, OP, Takže něco, něco takového, uh, to mi budete posílat ve formě replaye. Všechno mi budete posílat mě do PM na Discord. Tady, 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 tady to píšu s tím, že u těch ran a situací mi k tomu napište ještě čas, kdy se v tom replay něco stalo. A tě ručně prostě neproklikávám 7-minutový ukempený bitvy a nečekám na jedno, na jedno nějaký prostě kliknutí. Do závěrečného slusování vyberu plus minus 20 epických ran a situací, na který se potom to 27. večer na streamu společně podíváme. A vy v chatu budete mít taky samozřejmě částečně možnost rozhodnout o vítězi. Takže rozhodně buďte na streamu, třeba pokud budete soutěžit, tak třeba vyhraje zrovna váš klik a uvidí vaše kliknutí několik několik set lidí. Každá kategorie může mít pouze jednoho vítěze, to znamená jedno jedno první místo za největší damage a jedno první místo za to pránu nebo situaci. Jelikož to bude všechno financovat z mojí kapsy, tak uh, jsem se rozhodl, že pak dle následující domluvy s tím, s tím výhercem, tak bych koupil osobně uh, na účty výherců buď nějakou docela pěknou částku goldu, nebo kdyby byl za tu dobu, za ty tři týdny uh, v shopu nějaký poktank nebo nějaký megavýhodný balíček, se samozřejmě můžeme s tím výhercem domluvit. A uh, samozřejmě ať, ať je výherce spokojený. Takže budget bude, já jsem to nechtěl úplně specifikovat cenově, protože nevím, co za tři týdny přijde, přijde do hry a rozumíte, že e, když jsou ve hře balíčky 8,5 tisíce goldů za 700 a pak přijde prostě víkendová oferka, kde je 15 tisíc goldů za stejnou cenu, tak tady nechci úplně přesně psát, jako co to bude, když nevím, co v tom shopu vlastně za tu dobu bude. Každopádně bude to, budou to nějaký hodně pěkný goldy, nebo bude to nějaký high tier premiák. Takže na to se rozhodně těžte. A pokud třeba jste free to play hráč, tak tohle je unikátní příležitost, jak si získat úplně zadarmo nějaký velmi zajímavý uh, tančík nebo celkově uh, obsah na svůj účet. Výherci mi budou samozřejmě muset poskytnout svůj login, protože jinak to nejde udělat, jelikož to budu kupovat i já, tak já se musím sám manuálně přihlásit na ten účet, zadat platbu a bla bla bla. A jelikož jsem největší kanál na, čes, na CZSK YouTube a mm, mám garáž takovou, jakou mám, asi všichni víte, a že tady opravdu se nemusíte bát toho, že bych vám jako ukradl účet a nějakou prodával jako po ruských serverech, forech, to, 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 to fakt ne. Takže Uh, výherce, výherce my potom budeme si nějak poskytnout login, Cítím, že doporučuji si předtím, než mi dáte ten login, změnit heslo na třeba vyhrál jsem soutěž, já za zadám heslo vyhrál jsem soutěž, koupím vám výhru a vy se pak změníte heslo zpátky na to vaše heslo, který jste měli, ať já nevím prostě, jaký byl váš login. Takže doufám, že si rozumíme. Tak jo, ještě jednou si to pořádně přečtěte, kdybyste měli nějaký otázky, jak se rozhodně ptejte v komentářích tadyhle tohohle videa, taky napište do komentářů, uh, jo napište do komentářů prostě, tři týdny od, od právě teďka, klikejte, hodně štěstí a doufám, že doufám, že z toho bude nějaký zajímavý content. Ještě jednou říkám, uh, nutnost pro účast v soutěži, follow na mém ksero Instagramu, odkaz v popisu, být na mém komunitním Discordu a mít potvrzen pravidla taky v popisu. Takže, takže tak. Tak jo, uh, asi jste pravděpodobně nečekali takovouhle soutěž, uh, pravděpodobně asi víte, že Death Star je můj nejvíc nenáviděný desítkový tank a právě proto jsem udělal soutěž právě s tímhletím, protože Vida přišlo jako prostě dobrý originální nápad, nikdo nic takového na, CZS, na CZSK ještě neudělal a let's go, pojďme udělat tady co soutěž, největší soutěž tohohle roku na českém YouTubeu, na CZSK YouTubeu a budu se těšit na všechny vaše epické kliknutí a bitvy a, a desetitisícový bitvy a buví bu, bu co, bu co vy všechno s klikátkama dokážete, takže tak. Ještě jednou, napište mi do komentářů, kdybyste měli nějaký dotazy. Uh, spamujte follows na Discordu, na IG, uh, joinujte uh, Discord, kupujte DeadStary, klikejte a a tak. Budu se těšit na všechny výsledky, budu vás průběžně informovat na streamech, případně i v nějakých videích, jak se na tom soutěž vede. A ještě jednou to já říkám, přeštěte si to pořádně, případně se ptejte. To by bylo asi z tohoto rychle informačního videjka všechno a já se budu těšit už jenom na ty vaše epické kliknutí. Mějte se zatím pěkně a ahoj, hodně štěstí.